Ahoj, moji milí dýmkoví přátelé. Zdravím vás, všechny příznivce dlouhého chladného dýmu, samozřejmě jakož i ty, kteří rádi sledují má videjka z letního horkého revíru, kde teploty dosahují nebývalých hodnot, a kde i tady je potřeba se občas svlažit a ochladit. Tak. A nejenom ochladit, patřím a dát si i dobrou dýmečku s dobrým tabáčkem. Si připadám, jak to bylo v tom filmu Byl jednou jeden král, neb sůl nad zlato. A teď přidáme levandulovou sůl. Sůl, to se mi řekl. Tak. Pohlídáme, aby nám dýmka nespadla do potoka. A nacpeme tabáček, který máme vždy po kapsách. Dneska opět zbytek Gold Blendu od McBarena. A takovýhle krásný oktagonál. Tabák je krásně stále vlhký. Tak, je to příjemný. Příjemný, voda v potůčku je chladivá, to je něco úplně jiného než v rybníku. Tady je opravdu až ledová, osvěžující. Ještě v těchto tropických dnech, no tropických, tropy se tomu říká, ale tropy to je něco úplně jiného. Tak. No a krásně odpolední slunko už tolik nepálí. Všem příznivcům dýmek musím říct pozor na bafání v přírodě, zvláště v lese. Teď jsou velká sucha, ale takhle, když sedíte takřka v potoce, tak nic nehrozí. Kousek dál níž po proudu je krásná tůňka. Tam se mohu ponořit celý i s tou dýmkou. Ale tohle mi stačí. Spravili jsme nějaký ten poset, nějakou tu kazatelnu. Dali jsme dobrou krmi. Něco dobrého k pití a teď
trochu toho odpočinku. Doufám, že mě bude slyšet. Klopový mikrofon sebou nemám a můj přístroj, na který natáčím, je přece jenom 2 metry daleko ode mě. Ale není tady takový ruch. Jenom potůček zurčí. A já jsem vás chtěl pozdravit v těchto parných letních dnech. A to prý příští týden mají teploty vystoupit až někam vysoko nad 30 stupňů. Uvidíme, v lese je přece jenom příjemněji. Tak moji milí přátelé, doufám, že je vám fajn jako mě, že si dýmečku vychutnáváte a budu se těšit s vámi u dalšího dýmkového videjka anebo videjka z cest do cizích krajin. Pro tuto chvíli se s vámi loučím, osuším nožky a poputuji dál. Se známým pozdravem, dlouhý chladný dým vám všem.